MGM uvádí Operace Žralok. Kapitán na palubě! Kapitáne McVeigh? Červenec 1945. To by ji mělo udržet, majore. Jste si jistý, že se to neuvolní? Ano, pane. Co v tom vlastně je, pane? Vypadni odsud. Nevšímejte si Frankyho, majore, je to ještě mlíčňák. Hele, koukej držet pusu, když se tě nikdo na nic neptá, hlavně před šaržemi. Je to vaše, kapitáne Wilksy. 42 hodin, nepřetržitě. Teď je to vaše. Rozkaz, majore. To je divný. Co myslíš, že v té bedně je, Kindermane? Jeden můj kámoš na ministerstvu vnitra mi řekl, že tam je 5000 rolí tohle čáku pro generála Douglase McCarta. Asi už unavuje utírat si zadek svými rozkazy. Můžeme vyplout, pane. Výborně, ať je posádka připravena. Rozkaz, pane. Kapitáne, nevíte, co je na tom utajování? Ta bedna vypadá dost podivně. Myslíte, že nám tě nahoře lžou? Tomáš D'Angelo, Tomáš D'Angelo, hlaste se kapitánovi. Fajn, vemte si, šéfe, já jdu nahoru. Dále. Poručíku D'Angelo, vítejte na palubě. Blahopřeji vám k vašemu povýšení. Děkuji, pane. Poprvé se budu plavit jako hlavní lodní inženýr. Slyšel jsem, že jste před Indianapolis sloužil na destroyeru. Ano, pane, doprovod konvoju. Aha, posaďte se. Děkuji. Poručíku, tahle ta mise má trošičku jiné zaměření. Chci, abychom ji zvládli v rekordním čase. Takže budu potřebovat všechno, co mi loď poskytne, plnou kapacitu po celou dobu. Ano, pane. A očekávám, že Indianapolis bude stejně tak srovnaná v podpalubí jako nahoře. Chci mít vaše hlášení v 8.00. Ano, pane. A poručíku, zlomte vás. Díky, kapitáne. Hey, přišlo mi taky něco. To ne. Pět dopisů, pět. Čtyři od obdivovatelek a jeden. Já chci taky. Jak to, že dostáváš tolik pošty, Joe? Jsem pro ženy přitažlivý. Ty jsi nedostal dopis? Ne, zatím ne. Já vlastně nikoho neznám. Tomáš, vem si jeden můj. To ne. Co pak nejsou soukromé? Ne, tady od mé mladší sestry Eli. Není tam nic, co bys neměl číst. Píše, co jí právě napadne. Je. Yeah. Můžeš jí odepsat, jestli chceš. Taky bych chtěl dostat nějaký dopis, než válka skončí.
Hi, Josefe. Jsem zvědavá, za jak dlouho dostaneš tenhle dopis a za jak dlouho mi odepíšeš. Moc mi chybíš. To nám všem, ale mě zvlášť. Jsem tvá mladší sestra, víš? A mladší sestry přirozeně vzhlížejí ke svým starším bratrům hrdinům. K výměně stráže připravit. Na můj povel. Raz, dva, tři. Poslední upozornění před hlášeními v 8.00. Poslední upozornění před hlášeními v 8.00. Pochodem, vchod. Vy mořský pucleci, si ten svůj krám hlídáte, co? Ztracená divo. To musí být fakt důležitý, když to hlídáte 24 hodin denně. Zvědové mi donesli, že to prý bude mít vliv na průběh války. Hele, ty víš, co je uvnitř? 7. obecní příkaz námořníku. Nemluvit s nikým, kromě služebních věcí. Mariňák ve službě nemá kamarádi, je to tak, Cortési? Ano, pane. Poslouchej, mlč a konej. Rozumíme si, Cortési? Pokračujte. Omlouvám se, majore. Káva je bohužel ten nejsilnější nápoj, co se tu smí podávat. V pořádku, pane. Tohle je váš otec, vidíte? Ano. Charles Butler McVeigh druhý. Já jsem třetí. A tam ten pán je první. Můj dědeček. Oba námořní admirálové. Vypadá to, že McVeighové mají admirály v krvi. Nejsem si tak jistý, že se tenhle list dědí. Tahle mise vaší kariéře rozhodně neuškodí. Vy víte, že si na ní námořnictvo vybralo ty nejlepší. Děkuji, pane. Kapitáne, to nejste ani trochu zvědaví, co vlastně převážíte. Poddůstojník Kinderman tvrdí se vší rozhodností, že převážíme osobní toaletní potřeby pro generála McCarta. Myslím, že vám mohu sdělit, že to je něco důležitějšího. Snažíte se mi říct něco, co nepotřebuji vědět, pane? Kapitáne McVeigh, snažím se vám říct, že ten náklad, který vezete na přídi své lodi, je hlavní součástí nejničivější zbraně, kterou lidstvo do téhle chvíle poznalo. A upřímně řečeno, trochu mě překvapuje, že námořnictvo neuznalo za vhodné o tom informovat důstojníka zodpovědného za jeho převoz. Možná, že uznalo. Nebo naopak. Možná si myslí, že zvládnu situaci úplně stejně bez ohledu na to, co převážíme. I kdyby to byl toaletní papír pro generála McCarta. Pane, hodně zdaru nám všem. V té bedně se skrývá hodně. Možná i konec téhle prokleté války. Co vás trápí, námořníku? Mám opravdu velké bolesti břiše, pane. Goldstine, jak jste na tom, sestře? Vy máte zácpu? Ne, pane, nemám zácpu. Vzhledem k tomu, jakou dostáváme stravu, víte? Jak dlouho už ty bolesti máte? Co jsem se dozvěděl z Core Dodgers? Netvrdím, že to byla příčina, jen to tehdy začalo. Kdo je porazil? Philly. Měli děsnou kliku. Vedli jsme 2-1 až do konce 9. směny a... Dejte Goldsteina na běžnou dietu. A vyhýbejte se výsledkům baseballu. Když se to neupraví do 2 dnů, budete se hlásit na marotku. Ano, pane. Pánové, ohledně povahy této mise kolem poletu je hodně zvěstí. Nepřekvapuje mě to. Určitě jste si sami povšimli, že při všech směnách udržujeme maximální rychlost. Rádi byste věděli, kam míříme a proč. Mohu vám říct si tolik. Směřujeme ke břehům ostrova Tinian. V blízkosti Marian. Při naší rychlosti bychom tam měli dorazit ve čtvrtek dopoledne do 11 hodin. Nějaké otázky? Pane, někteří muži tvrdí, že v té bedně na přídi bydlí Betty Grablová. To je zcela nepravdivé. Slečna Grablová je v mé kajutě. Kapitáne, jak je to s hrozbou ponorek v těchto vodách? Nepostřehl jsem žádné rozkazy ohledně plavby klikatým kurzem. No, máme informace, že Japonci už mají nedostatek všeho, včetně ponorek. Ty, které jim zbyly, ale teď vybavují novými zbraněmi, kterým říkají kajteny. Kajteny, pro ty, které to zajímá, jsou torpéda řízená živými lidmi, něco jako podmořskými kamikadze. Jsou velmi rychlé a snadno nahraditelné. Pokud se na vás takovýhle stroj zavěsí, kličkování nepomůže. Pilot si prostě přepočítá úhel dráhy letu a zaútočí znovu na střed lodi. Jejich slabinou je dosah. Nejsme si úplně jistí, kolik činí, ale myslím, že nejlepší způsob, jak jim čelit, je prostě jim ujet. Poručíku D'Angelo, jakou teď máme rychlost? Něco víc než 28 uzlů, kapitáne. Fajn.
To je rychlejší než duševní pochody všech krom admirálů. Ale pomalejší než kajteny. To je pravda, majore. Ale podle mého soudu je lepší se pokusit jim ujet, než se snažit nějak manévrovat. To je všechno, pánové, můžete jít. Mě čeká slečna Greyblova. Nákladní loď pluje velice rychle. Vzdálenost? 15 mil! Rychlost? 14 uzlů! Připravit se k vypuštění! Připravte k vypuštění kajteny! Pozor! Zrušte je. Cíl je nedosažitelný. Zrušte je. Opakujte, kapitáne! Zrušte je. Nestojí to za pokus, kapitáne! Zrušte je. Spouštíme. Opatrně. Pomalej, to je ono. Už to jede, pánové. Pozor na nohy. Fajn. Dobrý. Jo, a je to. Konečně. Jo, dobrý. Wow. Kapitáne McVeigh, ještě jednou dík za svezení. Bylo mi potěšením, majore Greene. Tohle byla opravdu dějinná plavba. To rád slyším, majore, vždycky jsem chtěl na nějaké jít. No, kapitáne, já jdu na břeh. Naložte sem ty 20 mm zásobníky. Ano, pane. Kapitáne McVeigh. Zdravím, padre, vítejte na palubě. Děkuji, pane. Vítejte na palubě. Jsem si jistý, že vaše přítomnost pomůže pozdvihnout úroveň konverzace v jídelně. Připadám si teď jako gardedáma, pane. Dokončete nakládání těch zásobníků a vyrazíme. Ano, pane. Pod čem muži jsou zklamaní, že jedou rovnou na lejte bez vycházky na břeh, takže frekvence obhroublosti bude v příštích pár dnech možná vysoká. Za všechny přítomné se budu modlit, pane. Máme tu přes 1000 duší a potřebují záchranu. Zahrnuje to i tu vaši, pane? Ne, otče, moje už patří námořnictvu. Můžete jít. Děkuji, pane. To byla naprostá katastrofa. Nevyhovující. Naprosto nepřijatelné. Vím dobře, že většina naší posádky je mladá a zelená jako tráva, jenže pánové, my máme dorazit na ostrov Leyte v úterý dopoledne. A do té doby chci vidět pronikavé zlepšení. Vyjádřil jsem se jasně? Ano, pane. Fajn.
Tak do toho, pánové, a začněme být u mužstva velmi, velmi neoblíbení. Kormidlo připravit k zahájení kličkování. První zatáčka na pravobok. Už jste slyšel, že kličkování někdy pomohlo? Hodně lidí z ponorek říká, že je to ztráta času. Možná byste to měli prodiskutovat s kapitánem McVeighem pod důstojí. Ne. Kapitán chce, abych kličkoval. Budu kličkovat. Když bude chtít jet rovně, pojedu rovně. Poslouchám rozkazy, pane. Radši, ať to stojí za to, Goldsteine. Kvůli vám jsem prošvih, jak Errol Flynn zajímá barnu. Promiňte, pane. Není to nic tragického, Goldsteine, ale máte dost podrážděný žaludek. Dám vám něco na uklidnění. Stačí to na vyřazení z hlídky, pane? Stačí to i na neschopenku a noc dole na Marotce. Sanitáři, dejte ho na Marotku, do koje co nejblíže k přídi. Zdravím, kapitáne. Scotte? Neviděl jsem vás na promítání. Myslel jsem, že Errol Flynn je váš favorit. Víte, mě filmy o válce nepřipadají až tak moc poučné. Ne. Teda jsou určené spíš pro civilní obyvatelstvo. Tak jak jsem Japonce poznal já, jsou to skvělí vojáci s obdivuhodnou disciplínou. Teď, když mě omluvíte? Ano. Samozřejmě. Kapitán na můstku. Pokračujte. Zdá se, že se docela zatáhlo, pane. Myslím, že už můžete udržovat přímý kurz. To potěší poddůstojníka Kindermana, pane. Ano? Mhm. Nevěděl jsem, že pan Kinderman je nepotěšen. Ne, pane. Kinderman se ptal, jestli kličkování má nějaký valný smysl, pane. Aha. Podle obecné teorie, pokud dostanete zásah do středu lodi během kličkování, je pravděpodobné, že kličkování v tomto případě nebylo na místě. Pokud tedy zůstane měsíc za mraky, budeme udržovat přímý kurz 2-4-0 a dělat obraty při 24 uzlech. Pokud s tím tedy souhlasíte, pane Kindermane? Ano, pane. Poručíku, kdyby se počasí jakkoliv změnilo, ihned mě informujte. Ano, pane. Kapitán opouští můstek. Kormidlo na přímý kurz 2-4-0. Ano, pane. 2-4-0 je tam. Spatřena nepřátelská loď! Ponor! Ponor! Vzdálenost, rychlost. 5 mil, přibližně rychlost 17 uzlů. Máš dobrý nápad, kamaráde. Tady to není o moc lepší. Já se potím. Fuj. Radši bych měl sestru v bordelu, než bráchu důstojníka. Ty nafoukaný zazobanci mi fakt lezou na nervy. Hele, vypal, kámo. Hele, Charlie.
Slyšeli jsme, že jsi zase pustil tu svou chytrou pusu na špacír. Ten zázrak přírody D'Angelo mě porusil přímo na můstku. Myslel jsem si, že ho už neuvidím. Měli mě už dávno odvelet pryč z téhle starý rachotiny. No a místo toho si to stvrdnul. Tak si zvykej. Album. Milá slečno Dobsonová, Eli, ještě nikdy jsem nikomu nepsal dopis. Fakt nikomu. A nikdy jsem nepsal nikomu neznámému. Vím, že si lidé často jen dopisují, ale to je něco jiného. Řekl bych, prostě jsem na lodi, jako váš bratr Joe, akorát, že vy mu říkáte Joseph. To je ona. Kurs, rychlost. 60 stupňů. Běžná torpéda. Lituji. Budete žít dál. Kapitáne. Vaše oběť není nutná. Tu loď dostaneme snad. Pal! Pal! A je toho šanci. Zdá se, že vás pěkně holím, pánové. Ponor! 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 Žádné hlášení o škodách. Dostali jsme zásah do přídě, pane. Co se děje? Pojďte! Onem pryč! Pojďte! Pojďme na přídě! Pojďme na přijít! Jelej! Rychle, rychle, rychle! Styk! Holem! Jděte se! Radši pojďme! Pojď, Charlie! Tak pojď! Jo, už jdu! Hej, kámo! Co se to děje? Zkoušejte volat strojovnu. Dbejte, ať odejdeme poslední. Ano, pane. Hustý kouř a oheň v podpalubí, kapitáne. Nabíráme rychle Jak to loď zvládá? Reaguje na kormidle, ale hodně zvolna. Budeme opouštět loď, pane? Ne, dokud nebudu znát rozsah škod. Možná je ještě bude možné zachránit. Předejte dál. Mužstvo, všichni muži na palubu. Ano, pane. Hej vy, běžte dolů. A nechte zastavit ty motory. Ano, pane. Pojďte, doktore, nechte ho tam. Nechte ho tam, no tak pojďte!
pomůže. Na straně nemůže. Rozhlašte, že opouštíme loď. Všichni muži z můstku. Kapitáne. Radiová místnost je nedosažitelná. Děkuji, veliteli. Připravte se k opuštění lodi hned. Vemte si to. Přes palubu. Nemůžu dýchat. Cortési, je mrtvý, skoč přes palubu. Pak jsem Eli byl ve vodě. Je tu někdo? A nejpodivnější na tom bylo, že po tom všem zmatku a spoustě mužů kolem jsem byl úplně sám. Neviděl jsem a neslyšel jsem živou duši. Bylo to tak zvláštní, že nemohu uvěřit, že to je skutečnost. A modlím se k Bohu, abych se z toho probudil. Je tu ještě někdo? Ozvěte se! Bože, ať nejsem sám. Bože, prosím tě, ať nejsem sám. Je tu někdo? Ozvěte se! A pak jsem Eli byl ve vodě. A nejpodivnější na tom bylo, že po tom všem zmatku a spoustě mužů kolem jsem byl úplně sám. Neviděl jsem a neslyšel jsem živou duši. Bylo to tak zvláštní, že nemohu uvěřit, že to je skutečnost. A modlím se k Bohu, abych se z toho probudil.
doplavte sem, námořníku! Dokážete to! Chyťte se mé ruky! Mám vás! Už jste tu! V pořádku? Ano, pane. Jsou tam ještě další? Ona jela až do konce. Viděl jste někoho dalšího? Nevím. Jsou rozptýlený po moři. Na kilometry daleko. Musíme je najít. Tolik lidí a jsou tak rozptýlení. Zaku, musíme se dát dohromady, jinak bude těžké mít o nich přehled. Podařilo se vyslat zprávu? Já nevím. Zařízení fungovalo, čas byl. Dej to sem a nešpi mě! Nechte to! Puste se! Nešpi tak mě. Dost! No tak, nechte se! Hej to se! Přestaňte, vám říkám! Nechte to! Přestaň sebou škupat, nebo přilákáš žraloky! Hele! Proč to děláte? Je tam hodně zraněných, pojď jim pomoct! Ano, pane! Najdi zraněného a dej mu vestu! Ty! Hej! Pojď! Drž se mě! Drž se! A neboj se, kámo. Já ti navleču vestu. K sakru. Doktore, věřte nebo ne, už mám břicho mnohem lepší. Moc rád vás vidím, Goldstein. Já vás taky rád vidím. Jak na tom jsme, pane? Kdyby na tom byli všichni jako vy, bylo by to fajn. Pomozte mi tady s tím, musíme mu nasadit vestu. Co máte s rukama, doktore? Nestoj za nic, pojďte. Dobře. Díky, Goldstein. Musíme ty muže sehrat blíž, jsou moc rozptýlení. Ano, pane. V pořádku, Ben, v pořádku. Nás 50 nebo 60, víc nenapočítám. Jsme na tom mizerně. Kolik záchranných vest? Tak polovina. Musíme je dát těm zraněným. Chytám mě, chceš. Pomozte mi ji sundat. Co to děláte? Já už nemůžu. Ten už ji nepotřebuje. On to zvládne, kapitán. Pomozte mi. Podej mi ruku. Připravte mě. Poslyšte, chlapi, pojďte. Bude zapotřebí dát všem raněným vesty. Já teď mám 3 záchranné vesty, Eli.
což je víc, než mohu navléct. Ale možná to ani nestačí. Brzy snad najdu nějaké kolegy a pak je můžu rozdat. Jako jsem to dělal na lodi, než se potopila. Protože teď už jsem si jistý, že se potopila. A tohle není sen. Jak dlouho jste u námořnictva? Už 12,5 roku, pane. Ženatý? Ano, pane. Jsem ženatý 8 let, pane. Máte děti? 2 děti. Holku 7 let a kluka. Tamhle. Hej, vy tam! Kdo je to? Identifikujte se! Ahoj! Pojďme je naložit. Zdravím, pane. Hoďte mi ten pro vás. Kapitáne, myslíte, že bychom se my dva vešli na váš člun? Myslím, že jo. Pomozte těm mužům nahoru. Ano, pane. Viděli jste další? Ještě ne, pane. Našli jsme se jen my dva. Určitě nás musí být víc. Pane, myslím, že bychom měli všechny naložit. Všichni muži z vody. Rychle. Kolik tam máte mužů? Je nás tu 6, jsme plní. Já vidím jen 4. Máme ve vodě zraněné muže, Kindermane. Až jsem dopravíme, chci, aby jim zdraví v člunu uvolnili místa. My tu taky máme zraněné muže, poručíku. Ať se sám každý rozhodne, jestli na tom hůř než ten muž, který ho má vystřídat. Kolik míst myslíte, že se tak uvolní, poručíku? Například to vaše, Kindermane. Například to vaše. Skočte do vody. Skočte do vody, hned. Hele, tak pojď. Pojď. Ještě jednou. No tak. Drž se pevně. No tak. Hlavní štáb, filipínská mořská hranice, Tolosa, Leyte, Filipíny. Plukovníku Hetevei, tohle je poručík velitel Olinsky. Po, Olinsky, jste už všichni ubytováni na Taklamanu. Poručíku, naznačil vám Robinson, co bude váš úkol? Hodně velký provoz. A ještě víc, až zahájíme invazi Japonska. Doufám, že se vzdají dřív, než k tomu dojde. Nové zprávy od pacifického velení? Zatím žádné, pane. Všiml jsem si rozkazu, že nemáme hlásit příjezd bojových plavidel. Zajímalo by mě, co to znamená. Protože čím méně nepřítel ví o postavení našich bojových lodí, tím to je bezpečnější. Dobře, že tu jste, Olinsky. Vypadá to chaoticky, ale je to horší, než to vypadá. Můžete jít. Rozkaz, pane. Jak dlouho už jste tady na Leyte? Byl jsem tu vždycky, budu tu pořád. Můj oblíbený ostrov. Kam jste chtěl jít nejdřív? Už 8 měsíců se snažím dohnat svůj vánoční balíček. Doufám, že by mohl být tady. V
Vítejte, nalejte, pane. Možná je to hrůza, ale je to naše hrůza. Nebude se zlobit! Pojďte, sundáme mu košily! Když budou mít dost těch mrtvých, třeba nebudou chtít žrát nás! Kortesi, jmenuji ten z hlavní skupiny, pušky M1. Honem! Zásobníková, hnědá a střední kryt. Hlavní charakteristiky. Obraná, chlazená vzduchem, poháněná plynem. Znovu. Poloautomatická, pane. Obraná, chlazená vzduchem, poháněná plynem, poloautomatická. Už je to dobré. Měl jsem jít dolů se svou lodí. Proč jsem nešel? Proč jsem to přežil? Myslím, že je čas, abyste důvěřoval prozřetelnosti, kapitáne. Prozřetelnost má široké pole působnosti, otče. Otázka je, jestli zahrnuje i námořnictvo. Jsme ve válce. Lodě se potápějí. Námořnictvo si to uvědomuje. Nakonec svou misi jste dokončil. Nemyslím si, že tu jsou nějaké otázky. Jakékoliv. Je to jen zkrátka smůla. Měl jsem takový dojem, jakoby se všechno už stalo. Ale to člověk zjistí teprve tehdy, když k tomu dojde. Ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Amen. Věříme v Boha, Otce Všemohoucího. Ježíše Krista, našeho Pána, ve Svatého Ducha, Panejku Marii. Buďte pohromadě. Jo. Ti z vás, kdo nemají vesty, držte se těch, kdo je mají. Ti, co mají vázací vesty, svážte si je dohromady. Co je? Velitel Elias. Co je s ním? Ono, mě prosí, abych mu sundal záchrannou vestu. Slyšíš? Tak. Ono to, že umí. Nepouštěj tu ruku. Já to... Já tě přivážu. Pojď. Nedokážu. Budeš to mít jednodušší. V pořádku, Goldstein. Děláte, co můžeš. V pořádku. Tak. Já to zařídím. Dobrý. Máte to. To loko ti pomůže. V pořádku. Jo. Děkuju, to jsem já. Jak to jde? Nemůžu rozvázat ten uzel. Dobrý. Nebojte se. Jo, jo. Pomoc je na cestě. Pro mě ne, doktore. Pro mě ne. Drž se. Pomozte mi. Drž se. Prosím. Tady máš ten pro vás. Drž si ho. Dobře. Drž se. Omotej si ho kolem. Dobře. Tak to je ono. No. To bude dobrý. Já co, kapitán? Myslíte, že přežil?
Zvedněte ho, zvedněte ho. Moc už je na cestě. Tam za ním. Zej mi šel ke dnu. A něco s nohou. Já chci, aby se má žena Elizabeth znovu prohodala. Dobře. Moc jí miluju. Dobře. Řekněte jí to. Steve, prosím. Ano. Prosím. Dobře. Řekněte jí dobře. To. V pořádku. No, to je paráda. Dám si kafe. Pane D'Angelo. Dáne mi na nohy. Pane D'Angelo. Tak. To se měl věc. Kapitáne Wilksi, já jsem byl doma. Byl jsem doma v posteli. Někteří muži pijí slanou vodu. Už jsem to viděl víckrát, musíme to zarazit. Zblázní se z toho. Jdete se mnou? Ano. Jo, jo. Povídám vám, jo? Když se ponoříte, co? Tak 3-5 metrů, tak tam voda není slaná. Jo, jo. Čím hlouběji jdete, tím je čistší. Vážně, to vám říkám. Chcete nějakou přinést? Jo, jo, no tak dobře. Tak pojďte. Pojďte. Uličku, bojac uličku. Co se to tu děje, chlapi? Právě se potopil, aby nám přinesl doušek čisté vody. Zkusíme to. Rychle. Držte ho, zabraňte mu v tom, držte ho. Nepijte tu vodu. Ne. Poslouchejte, chlapi, poslouchejte. Ticho. Já chci taky. Jestli se někdo z vás napije slané vody, přijde o vestu. Já chci. Chcete začít? Rozuměli jste mi? Ty první, přišel jste o svou vestu. Vy. Funguje to. Budete mě poslouchat. Rozuměl jste mi? Přijdete o vestu. Úžasný. Je to jasné? Tak jo, vy. Nebudete pít vodu. To už je druhý, který ho vidíme a on nás ne. Možná ano. Možná právě vysílá rádiem naši polohu. Jo, možná, snad. Nesmíte se vzdát. Oni se vrátí. To není možný. Až se vrátí, přivedou další letadla a další lodi. Najdou nás. Musíte tomu věřit. Vytrvejte, dokážeme to. Rozumíte? Každý z nás to dokáže. Ano, pane. Jak to, že nás mi je tu zas! Nikdy neodplaval. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jak na nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás zlého. Tak vy chcete na Broadway, ano? To jste přišla na správné místo, slečno Danielsová. Vy pracujete v showbiznisu, poručíku? Já a show? Já hraju v jedné z nejdelších tragikomedií v historii showbiznisu. Myslím tím Válku v Pacifiku. Ať vám to dlouho vydrží. Totiž... No řekněme aspoň do rána. Poručíku! Poručíku Taskere! Neslyší tě, má tu hudbu příliš hlasitě. Poručíku Taskere! Smím prosit? Neměl byste... Když to bude důležité, přibrodí se ke mně. Teď tam jenom... přešlapují. Tak ne. Běž říct poručíku Taskerovi, že jsme ve službě. Proč já? Zavij mě, že mu kazím zábavu. Zbabělče.
Co to děláš? Pojďme mu to říct oba. Hele, někdo sem plave. Jo, ten mariňák. Koukněte, plave jak Tarzan. Myslím, že bychom tohle měli schovat. A co, požene nás před vojenský soud? Myslím, že bychom to měli dát pryč. Hele! Tady už nejsme ve službě. Už žádný ano, pane, ne, pane, salutování, to už je pryč. Chápeš? Tohle to všechno. Teď je každý za sebe. Chlapi, jste moc daleko od většiny. Asi nás to v noci odneslo. Kolik mužů je na tom člunu? Já vidím 3. Ještě jeden je tady dole. Je ošklivě raněný. Váš člun potřebují další chlapy. A co my? Nejsme muži. My ho nepotřebujeme. My snad ne. Vy něco skrýváte, námořníku? Charlie. Ustupte, jdu k vám. Charlie. Přikazují vám slez z toho člunu. Nebudete nic přikazovat. Vypadněte odsud. Ustupte. Nařizuji vám. Charlie. Ustupte. Nařizuju vám to. No tak. No tak. Já vám to nařizuju. Jde to. Nevíte, kde jste? Čověče. Jste zrovna uprostřed Tichýho oceánu. Jste potrestán, pane. Jste potrestán. Charlie, pusť ho sem, nech toho. Já vás zatýkám. Zatýkám vás. Charlie, dost. Je pryč. Je po něm. Já vím. Nikdy tu ani nebyl. Hele. Kam chceš jít? Nečekej, že se na tenhle člun ještě vrátíš. Jdu s Dobsnem. Já taky. Jak to? Kam to jdete? Počkejte! Oni po nás nepůjdou, jen hledají někoho, aby to na něj všechno svalili. Dostaneme metál jen za to, že vydržíme, nechápete to? Všichni jsme hrdinové! Až přijdu domů, budu jen ležet v houpací síti. A houpat se sem tam, jako tady ve vlnách. To by se vám líbilo, Eli. Mám velkou síť pro 2. Já nejsem moc velký. I když nejsem žádný trpaslík, chápete? Budeme si jen tak ležet v síti. Houpat se sem, tam. Blíží se k nám. Už zase. Ne, už ne. Rychle. Pozor! Už je tu zase! Ne! Vytáhni ho! Raněné, shromážděte sem! No tak pomož mi! Vytáhni ho! Držte se! Uklidněte se, žádnou paniku! Myslím, že už je pryč! Budeme se střídat na stráži každé 2 hodiny. Thank you.
Je to vaše, Josefe. Dejte mi vědět, když uvidíte něco jiného než modrou hladinu. Čím víc koukáte, tím míň vidíte. Co ti myslíte? Prostě se dívejte a přestaňte myslet. Neporoučejte očím. Nechte oči rozhodovat. Vnější trasa dokončena. Nový kurz 270 magnetický, 2 hodiny. Tak ať nemáme žádnou odchylku od letového plánu. Fajn, Karle. Zavolejte mě, až bude čas letět domů. Přebírám. Na kurzu 172. Mám to. Co je to, pane? Ponorka? Něco je tam dole. Co vidíte, pane? Doktore, slyšíte to? Poslouchejte! Je jich tam víc. Desítky. Je jich tam snad stovka nebo víc. Je to vaše. Kdo je to, Japonci? Jen hrstka topících se trosečníků. Ostře to otočte, Joe, a vemte to blíž k hladině. To musí být vojenská loď, na ponorku je jich moc. To musí být naši, Japonci nemají v okruhu 400 mil nikoho. Nahlašte, že je to horší, než si dokážou představit. Jde o palivo, pane, musíme se vrátit, nebo nedoletíme. Pošlete zprávu, Karle, pak budeme mluvit o palivu, ano? Dobře, jen byste to měl vědět. Já vím. Bude to muset počkat. Dělám, co můžu, se zdroji, které mám, admirále. Ano, pane. Ano, pane. Co nejrychleji. Ano, pane. Co pak ti lidé nevědí, že je válka? Máme hlášení o velkém počtu mužů v moři několik set mil na východ odsud, pane. Co znamená velký počet? Více než 300, pane. A co je tam? Pane, včera měla dorazit Indianapolis. Smazali jsme ji z grafu, ale nemáme potvrzení přístavní zprávy. Ano, pane, ale stávající rozkaz je jasný, pane. Přijíždějící bojová plavidla se neohlašují, pane. A ta, co do přístavu nedorazí, poručíku? Myslím, že byste si to měl vzít vy, pane. Poručík velitel Olinský, pane, mohu vám nějak pomoci? Indianapolis Olinský měla dorazit včera a my jsme ji smazali z grafu. Já vím, že neohlašujete bojová plavidla, ale registrujete, že připlouvají, nebo ne? Ne, pane. Jaký je konkrétně problém s Indianapolis? Kdo velí Indianapolis? Charlie McVay, pane. Pánu jim pomoz. Máme málo paliva, poručíku. Chci říct, nedoletíme zpátky. No. Tak tedy radši přistaneme. Ale kde? To je úplně jedno. Jen klid, chlapci. Vypadá to tam dost neklidně. Zvládneme to. Jasně. Možná už nevzlítneme, ale je to fuk. Daňoví poplatníci už z toho stroje dostali maximum. Řekněte, že kvůli nedostatku paliva přistáváme poblíž skupiny nafukovacích člunů. A hlavně jim dejte naši polohu jasně a zřetelně. Ano? Fajn, držte se. Trochu poskočím.
posláno. Vědí, že jsme dole. Tady! Tady jsme! Vidíte nás? Hej! Tady, kapitáne Vilksy! Tady jsme! Jsem! Kapitáne! Sakra, nevidí nás! To jsou Japonci! Je to starý trik. Když ním poplaveme, postřílí nás kulometem. To je blbost! Určitě. Uvidíš. Co to Japonci? Pryč od nich! Pryč! Cože? Proč pryč? Kapitáne! Tak plavte! Japonci! Co? Pryč! Kapitáne Vilksy! Japonci! Kapitáne Vilksy! Cože? Kapitáne Vilksy! Pomoz mi! Kde je kapitán Vilks? Co to Japonci? Kapitán Vilks je mrtvý. Kapitán Vilks je mrtvý. Co budeme dělat, pane? Hlavně klid, slyšíte? Jenom klid. Musíme dostat lidi k letadlu. Hlavně klid. Jenom klid. Jenom zachovejte klid, už tam skoro jsme. Držte se. Už tam skoro jsme, tak to vydržte. Jste si jistý, že to bylo letadlo, pane? Rozhodně. Mířilo na sever. Už jsou to ale 2 hodiny. Dejte mi signální pistoli. Je nabitá. Padající hvězda, co? Nějaké přání? To také nevíme, pane. Ano, zachytili jsme zprávu od japonské ponorky, že se jí podařil zásah. Ale už je nebereme moc vážně. Ano, pane. Provedu, pane. To byl Nimitz. Nějak se nám to začíná komplikovat. Co tam máte? Teď tam projíždí torpédoborec Cecil Doyle. Další plavidla, která jsou v blízkosti, je Talbot a Madison. Pošlete je. Jak dlouho jsou ti muži už ve vodě? Jestli je to japonské hlášení přesné, tak asi 72 hodin, pane. Nesmysl. Tamhle jsou. Tamhle jsou. To není možný. Jo, tamhle jsou. To není možný. Japonci. Tamhle jsou. Plavte sem. Tady se, hej, pojďte sem. Zachraňte mě, prosím. Japonci, pamatuj si to, rozumíš. Prosím. Japonci, mám jedno. Mám ho. Šorty má Japonce, máme člun. Pojďte nahoru. Máme člun, pojďte nahoru, slyšíte? Pojďte. Mám ho. Taky. Ty parkety jsou všude. Podívej. Pomozte mi dostat ty muže. Nemůže přijít to místo ve frontě. Musíme se dostat do hotelu. Potřebuji si střímnout, jen 4 hodinku pokoj. Ne, dost. Jen 4 hodinku. To bude dobrý. Jen klid. Co když nemají volné pokoje? Vydržte, budou mít volné pokoje. Musím si zdřímnout. Budou volné pokoje, zdřímneme si všichni. Všichni tyhle chlapi si zdřímnou. Potřebuji pokoj. Musím si zdřímnout. My taky, doktore. Tak pojďte. Z jaké jste lodi? Co? Z
jaké jste lodi? Z Indianapolis. Z Indiana. Pojďte, chlapci, poplavte se. Pane? A? Pane, na obzoru je světlo. Mohla by to být loď. Možná. Ano. Ano, je to loď. A míří směrem k nám. Našli nás. Pane! Tamhle, podívej. Buďte se, padre. Našli nás. Zvládli jsme to. Padre! Mustek, mám tu člun, těsně pod přídí na pravoboku. Muži na palubu, připravit k vytažení motorového člunu číslo 2. Pojď, dokážeš to. Neboj se, no vidíš. No, a zaber. Vidíš. A je to, máš to za sebou. Už jsi v bezpečí. Já čekám dopis. No. No, tak. Kapitáne, zbytek mužů už vytáhli na palubu. Konečně na suchu. Vy taky ruku. No, to bude dobrý. Mámo, držím ho, dobrý. Držím. Kapitáne, pane, já vám podám ruku. Opustit loď. Opustit loď. Japonsko kapitulovalo. Křižník, který odvezl atomovou bombu na Guam, byl potopen. Mohu vám to převázat? Ano, jistě. To bude v pořádku. Tak. A teď vy. Díky. Jak se vám daří? Dobře, pane. Dostanu se z toho. Vidím, že vás ještě nepropustili, co? Ne, pane, proč bych měl odcházet? Můj život je tady. Tihle chlapci by mě postrádali. Poručíku. Kapitáne? Včera jsem mluvil s vašimi rodiči. Vy jste mluvil s mámou? Řekl jsem, že jste v pořádku a pozdravujete ji. Díky, kapitáne. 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 V pořádku, poručíku. V pořádku. Na Vánoce budete doma. Pěkná kravata, Goldsteine. Děkuji, pane. Jaké tady máte jídlo? Příšerné. Pořád nám dávají ryby. Zdravím, veliteli. Kapitáne. Řešil jste to. Vy taky. O půl roku později. Jak je na tom, Luis? Chová se jako
Však víš, jak se chová. Všechno má pod kontrolou. Jede vždycky podle předpisu. Jo, Charlie dělá to, co je třeba. Poslední dobou dostává nějak hodně telefonátů. Asi od reportérů, že? Ne, od rodičů a příbuzných mužů, co zemřeli na moři. Říkají mu samé strašlivé věci. A dávají mu to za vinu. To je pochopitelné, Louis. Lidská povaha. Ahoj, tati. Charlie, jak jsi na tom? Dobře, vzhledem k okolnostem. A co ty? Dobře. Docela dobře. Běžte do pracovny, vy dva. Já uvařím kávu. Pro námořnictvo je to velmi těžká doba, Charlie. To nezapomeň. Vyšetřování operací z Pearl Harboru mu mohou velice uškodit. Byla by to teď na nejvýš nevhodná chvíle k nějakým diskusím o neefektivnosti a úředních zmatcích. Tati. Zemřelo tam přece 880 mužů. To je fakt. Strašlivý fakt. To nemohou jen tak ignorovat. Ovšem, že to nemohou ignorovat. Co s tím budou dělat? Půjde to před vojenský soud, Charlie. Je tady místo, prosím. Děkuji. S dovolením. Zdravím, Charlesy. Děkuji. Jak se má admirál? Dobře, děkuji. Je hezké, že se ptáte. Není tady. Nečekal jsem to. Vypadáte báječně, Louis. Děkuji. No? Hodně štěstí, Charles. Díky, Jerry. Kapitáne McVeigh, klade se vám za vinu, že jste nedal včas rozkaz k opuštění lodi a že jste hazardoval tím, že jste nenařídil klikatý kurz ve vodách s výskytem ponorek. Jak se k tomu vyjádříte? Nevinen. Hele, to obvinění kapitána nedává žádný smysl. Musíme tam jít a říct tím, jak to bylo. Oni nechtějí vědět, jak to bylo, Goldsteine. Co si myslíte, že to nechtějí vědět, pane? Poručík D'Angelo. Co tedy k sakru chtějí vědět? Jak dlouho sloužíte u námořnictva, poručíku? Od roku 1941. Takže 4 roky služby ve válečných podmínkách? Přesně tak, pane. Myslíte si, že křižník Indianapolis byl tu noc vystaven riziku tím, že neplul klikatým kurzem? Ne, pane. Byla nejhorší viditelnost, jakou jsem zažil. A nařídil byste takový kurz, kdybyste to považoval za nezbytné? Ano, pane. Rozhodně. Slyšel jste vůbec rozkaz k opuštění lodi? Ne, pane. Jak jste se tedy rozhodl, kdy to máte udělat? Když už bylo evidentní, že se loď potápí. Podle vašeho odhadu, kolik mužů se dostalo z lodí, veliteli? Těžko říct. Byla tam tma, hustý kouř, plameny, spousta zraněných. Možná 800, možná 900. A kolik mužů bylo zachráněno? Nemyslím si, že počet zachráněných má vztah k tomu, z čeho je obžalován tady kapitán McVeigh. Goldsteine, proboha člověče, posaď se už na zadek. Já to nechápu. Co pak je nezajímají všichni ty chudáci, co se utopili? Nepatří to mezi jejich priority. To je, jako byste šel na pohřeb a neřekl nic o mrtvém. Já se jich prostě zeptám, o co to jde. Goldsteine, u vojenského soudu se nekladou otázky, ale zodpovídají. Odpovíte na otázky, které oni položí vám. Pod důstojníku, Goldsteine, můžete nám popsat, co se stalo v noci 29. července? Měl jsem strašlivý průjem a potopila se naše loď. Kapitáne Guardino, jste držitel následujících vyznamenání. Námořní kříž 4x, stříbrná hvězda 2x a bronzová hvězda 3x. Je to tak? Ano, pane. Pro naše účely můžeme předpokládat, že jste expert na předpisy při ponorkovém útoku. Asi ano. Kapitáne, z 28 lodí, které jste potopil, kolik z nich v tu dobu nekličkovalo? Žádná. Na základě vaší zkušenosti, jaký je přínos takového klikatého kurzu?
Dnes, když jsou moderní ponorky, ovladače střelby, super rychlá torpéda a torpédové rozptily, už podle mě nemá klikatý kurz žádný význam. Svědek je váš. Obžaloba nemá otázky na kapitána Gvardína. Místo toho navrhuje předvolat jako svědka jediného experta na ponorkovou taktiku, který má vztah k projednávanému případu. A tím je poručík velitel Machizura Hashimoto. Kapitán ponorky I-58, která vystřelila na křižník Indianapolis a potopila ho. Slyšeli jste to? To není možné. To je on, podívejte. Nevíte, jak to dělá. Jak ho mohli připustit? Co tady dělá ten Japonec? Neuvěřitelné. Veliteli, jaké je vaše náboženské přesvědčení? Já jsem šintoista. Znáte význam pojmu pravda a nepravda? Jsem si plně vědom jejich významu. Víte, co znamená křivá přísaha? Ano. Navrhuji, aby velitel Hashimoto byl přijat jako hodnověrný svědek pro tento případ s tím, že si je vědom důležitosti svědectví pod přísahou. Než soud vyjádří svůj názor na hodnověrnost tohoto svědka, musím jménem kapitána McVie a velkého počtu veřejnosti co nejostřeji protestovat proti rozhodnutí úřadu prokurátora přivést velitele Hashimota. Tento muž je nepřítel. Nepřítel, kterého jsme se s veškerým úsilím snažili zničit. Nepřítel, kterého nenávidíme a nevěříme mu. To, že by měl být přiveden k soudu, aby svědčil proti důstojníkovi kalibru a pověsti kapitána McVie, je výsměch a urážka. Ticho! Ticho, ticho! Takové projevy nemají při tomhle slyšení místo. Kapitána Lipskoune, vaše názory nejsou relevantní pro činy, z nichž je obžalován kapitán McVie. Že ne? A po zbytek těchto slyšení se omezte na formální postup. Výslech svědka bude pokračovat. Veliteli, jaká byla viditelnost v noci při útoku na Indianapolis? Ve směru měsíce byla relativně dobrá. Na jakou vzdálenost jste zahledli cíl? Přibližně na 10 kilometrů. Prováděl cíl klikatý kurz? Ne. Podle vašeho názoru Indianapolis vzhledem k viditelnosti a ke kurzu, ve kterém celou dobu plula, byla snadným cílem? Ano, byl to dost snadný cíl. Použil jsem jen 3 torpéda, ušetřil jsem kajteny a nepochyboval jsem, že útok bude úspěšný. Byla by situace odlišná, kdyby při tomhle útoku váš cíl kličkoval? Neznamenalo by to žádnou změnu v metodě vystřelení torpéd, ale nějaké změny v manévrování. Kapitáne McVie, prosím, postaňte. Kapitán Henshaw nyní přečte rozhodnutí soudu do záznamu. Pokud jde o první bod obžaloby, totiž, že obžalovaný kapitán Charles McVie III, kapitán námořnictva Spojených států, nevydal včas rozkaz k opuštění lodi, nevinen. To není pravda. Pokud jde o druhý bod obžaloby, a sice, že kapitán McVie hazardoval tím, že nenařídil klikatý kurz, vinen. No správně. Líčení je u konce. Charlie, vy jistě víte, že v tom nebylo nic osobního. Kéž by to dopadlo opačně. Ať byl rozsudek jakýkoliv. Bylo to pro dobro věci. Díky. Není to spravedlivé, Charlie. Ne, ale je po všem. Tak pojďme domů. Kapitáne, co tomu říká váš otec? Mohl byste, prosím, kapitáne,
Co se to myslíte? Doufám, že jsou dospět rozhodnutí. Kapitáne McVeigh. Odpovězte nám, prosím. Ano, odpovězte nám. A co si myslíte o tom, že jako svědka proti vám napadíte? Počkejte, kapitáne. Odpovězte nám. Vaši moc, ano, naši moc. To snad ne. Kapitáne McVeigh. Mluvte, prosím, otázku. Odpovězte nám. Taky jsem nemohla spát. Není ti něco? To se podá, zlato. Ne. To se nepodá nikdy. Oni zemřeli. Všichni ti muži zemřeli. A nikdo o nich neřekl ani slovo. Nadělali spoustu řečí o rakvi. Ale nic o tom, kdo byl uvnitř. Oni tě využili. Lipscomb ti řekl, že potřebovali někoho obvinit a ty jsi byl po ruce. Byl jsem kapitán Lewis. Ne, Charlie. Obětní beránek. Odsoudili tě na základě formality. Nikdy jim neodpustím to, co ti udělali. Že přivedli toho muže jako svědka proti tobě. Nebyla to jeho vina. Hashimoto neměl na výběr. To já vím. S tím to přece nemá co dělat. Námořnictvo přišlo za války o stovky lodí a žádný kapitán nešel před vojenský soud. To mi ukázalo, jak daleko jsou schopni zajít, aby kryli vlastní omily. Vždyť vás pro boha nechali v tom moři celých 5 dní. Počkej. Lewis. Musím si s ním promluvit. S Hashimotem. Proč? Já nevím proč. Jen vím, že s ním musím mluvit. Kapitáne, prosím, posaďte se. Děkuji vám, že jste si na mě udělal čas. Vlastně ani nevím, proč jsem přišel. Nejste spokojený s mým svědectvím? Řekl jste, co se stalo. Nic víc. I kdybyste s lodí manévroval, nehrálo by to žádnou roli. Jestli vám jde o tohle. Byl jste v dosahu a já jsem vystřelil. Vy jste dokončil svou misi, já jsem dokončil tu svou. Často si říkám, co by se stalo, kdybych vás potopil na cestě k vašemu cíli a ne až při návratu. Ale nemělo to tak být. Kapitáne? Jste člověk, co věří v osud? Jsem člověk, který se ho snaží přejmout. Není lehké být tím, kdo přežije. Na kapitána McVeigh! Na kapitána McVeigh!
na naše zesnulé přátele. Na muže z křižníku Indianapolis. Na muže z křižníku Indianapolis. Eternal Father, strong to save, whose arm doth bind the restless wave, who bids the mighty ocean deep its own appointed limits keep. Oh, hear us when we cry to thee, for tragédii křižníků Indianapolis opustilo námořnictvo Spojených států praxi nenahlašovat přijíždějící bojová plavidla. Brzy po vyhlášení rozsudku námořnictvo kapitána McVeye pardonovalo. Pokračoval ve své kariéře až do roku 1949, kdy odešel do penze. 6. listopadu 1968 si Charles Butler McVeye III. Vzal život. Indianapolis si vyžádala svou poslední oběť. V českém znění Tomáš Juřička, Jaroslav Horák, Radek Hope, Bohumil Margolius, Dalimil Klapka, Petr Gelnar, Hana Kusněrová, Hana Krtičková, Ondřej Bauer, Petr Vaněk, Jindřich Hinke, Nikola Navrátil, Otmar Bracuský, Jan Maxián a Martin Učík. Překlad Jiří Sedláček, zvuk Alexandr Vrbata, úprava a režie Martin Učík. Českou verzi pro MGM vyrobilo studio Bear v roce 2010.